Dobrý den, přátelé! Ocitli jsme se ve druhé polovině týdne, je čtvrtek. A navíc je minutu po šesté podvečerní, to znamená, že je tu pro vás připravený s nastartovanými motory monitor letošní čtvrtý. Protože je 13. ledna, tak svátek má Edita. Toto jméno je zajímavé nejen svojí podobou, ale také významem. Protože žena jménem Edita je dle svého jména bojovnicí a co víc je bojovnicí za své vlastní štěstí a bohatství. Ženské křestní jméno Edita, nebo také krátce Edit, má anglosaský původ. Jméno se vyvinulo ze staroanglického Eadit, kde Ead znamená blaho, štěstí nebo také bohatství, a dít které se překládá jako boj nebo válka. Jméno Edita se tak významově vykládá, jak bylo řečeno před chvílí jako ta, která bojuje o své blaho. Zkrátka bojující za své štěstí a bohatství. Pro doplnění jméno Edita nemá mužský protějšek a jejich u nás něco málo přes 6400. A současně, tak jako popřejeme vše nejlepší editám, tak i ostatním, kteří dnes slaví své jmeniny. Těmi jsou dnes Záviš, Leontína, Gudrun, Hjalmar a Svatoslav. Když se podíváme do historie, tak narazíme na něco, co zcela jistě potěší milce, kteří nostalgicky vzpomínají na staré mocnářství. V roce 1900 v rámci boje proti českému nacionalismu císař František Josef I. vyhlásil Němčinu jako oficiální řeč Rakousko-Uherska. A posunemeli se v čase o 44 let kupředu, tak 13. ledna 1944 sovětská vojska zahájila Leningradsko-novgorodskou operaci, při níž došlo k prolomení blokády Leningradu. Tak, a teď je čas zvednout kotvu čtvrteční monitor odplouvá. Nejprve se podíváme na webové stránky Ruského Institutu mezinárodních politických a ekonomických strategií Rustratru. Kazašská exploze, mnohovrstevný koláč zájmů. V Kazachstánu v první dekádě nového roku neproběhl jeden, ale pět konjugovaných procesů na jednou. Jakékoliv pokusy analyzovat situaci v Kazachstánu v duchu barevné revoluce, palácového převratu, vnější agrese a tak dále, narážejí na rozpory a konstatování faktu, tak se to neděje. Protože hlavním rysem kazašského protestu, o kterém nyní odborníci nepíší, je jeho mnohovrstevnatost. Faktem je, že procesy probíhající v Kazachstánu jsou většinou komentátorů vnímány jako lineární jednoaktový proces, ale není tomu tak. V Kazachstánu v první dekádě nového roku neproběhl jeden, ale hned pět zpřažených procesů najednou. Za prvé, Typická barevná revoluce začala v místě vzniku protestů ve městě Aktau se zahraniční účastí a zřejmě i zahraniční iniciací, více v následných příspěvcích. Právě tam se proces řídil scénářem barevných revolucí. V jiných městech Kazachstánu byl tento proces velmi rychle zastíněn jinými paralelními procesy. Za druhé, pokus o pouliční puč organizovaný uprchlým oligarchou Muhtarem Abliazovem, který se dokonce na jeden čas ujal role vůdce protestů, vysílající ze studia v Kijevě. Byli to jeho lidé, kdo schromáždil gengy v Alma Atě a dalších městech, zaplatil za účast na nepokojích a rozdával pilulky Elánu Kaptagón. Tento proces začal, když doslova druhý den protestu v Aktau úřady udělali ústupky, vrátili ceny plynu a odvolali premiéra Askara Mamina. Za třetí, ozbrojený převrat s vnější účastí. Paralelně s prvním a druhým procesem v Kazachstánu došlo i k pokusu o vnější ozbrojené svažení vlády bez použití technologií barevných revolucí silami skupin Gengů. Mezi nimiž byli i militanti islámského státu z Kazachstánu. Tato organizace je v Rusku zakázána. A z Kyrgyzstánu. Právě tyto osoby přenesly proces z režimu pouličních nepokojů do režimu ozbrojeného útoku. Právě oni se pokusili zmocnit se letiště Almaty, televizního centra a jednali podle scénáře ozbrojeného přepadení. Za čtvrté, palácový převrat od Karima Masimova šéf státní bezpečnosti, zřejmě s kompletními informacemi o tom, co se děje a kdo jiný by je měl, když ne státní bezpečnost, si uvědomil, že vláda není schopna zastavit Abiyazovovi výtežníky a povstalce z ISIS. V tomto případě Masimov, který bez ohledu na výsledek politických přesunů mezi Tokájevem a Nazarbájevovým klanem stále nemůže získat prezidentské křeslo. V tomto případě byl útok na budovu státní bezpečnosti v Alma Atě, který se dal bránit týdny, předán doslova za pár minut i se zbrojnicí. V důsledku toho měl Masimov ozbrojené oddíly připravené k postupu do hlavního města a převzetí moci. Poté by zřejmě následovalo tvrdé očištění všech ostatních procesů a rozhovor s ostatními státy o uznání Masimovovi přechodné diktatury, se kterou by se sousedé museli smířit jako s jedinou silou schopnou nastolit pořádek. Za páté, po uliční nepokoje s pogromy, když se objevily informace, že v ulicích Alma a a dalších měst Kazachstánu nejsou žádní strážci zákona, proces rabování lupičů prudce eskaloval. Spravidla se jedná olumpenizované obyvatele předměstí, k nímž se přidala pořádná porce sousedů z Kyrgyzstánu, již zvyklých profitovat z dalších převratů, kterých bylo hodně. Právě oni do dění vnesli prout nespoutaného loupežného přepadení, které zabilo veškerou romantizaci protestní činnosti a stalo se kulisou pokusů o převraty. Typická barevná revoluce. Kazašská verze. Víše jsem již hovořil o pěti překrývajících se procesech, které poznamenaly současné dění v Kazachstánu. A první, co události odstartovalo, bylo schromáždění v regionu Mangustau. 2. ledna 2022 vyšli na náměstí před administrativní budovy ve městech Aktau a Atirau davy, které požadovaly zrušení zdražování skapalněného plynu. Zpočátku to připomínalo obyčejné setkání, ale brzy se změnilo v typický proces barevné revoluce. Ano, dvojnásobné zvýšení cen plynu bylo a bylo společností přijato negativně. Jak se později ukázalo, došlo k cenovému spiknutí, i když ve vší spravedlnosti ani po zvýšení cena plynu nedosáhla ruské úrovně. Významnou část účastníků relí tvořili lidé v jednotvárných černočervených červených bundách. Jedná se o směné pracovníky společnosti produkujících ropu a plyn na místních polích. Vyvinuté na základě dohody o sdílení produkce. Podle této dohody mají v podnicích lvý podíl zahraniční společnosti především americký Chevron a ExxonMobil. Pracovníci těžby ropy a zemního plynu tvořili asi třetinu z celkového množství demonstrantů v Aktau a v Atirau. A objevili se zložisek, z nich některé se nacházejí 250 kilometrů od činnosti. Dostali se tam za necelý den, prý pěšky, protože regionální autobusy nejezdily. Sotva věříme, že se pracovníci ropy a zemního plynu zúčastní nelegálního schromáždění. Představte si schromáždění v Salechardu, Surgutu, Nížněvartovsku nebo Chanty-Mansijsku se zaměstnanci Gazpromu, Surgut Neftengazu a Lukojlu, pokud je vedení společnosti proti a výrobní proces nelze zastavit. Chápete to? Já upřímně nemůžu. Pod pohrůžkou výpovědi sotva někdo stávkuje kvůli haléřové ceně plynu. Navíc se na místo srazu mohli dostat přes holou step, ne pěšky, jinak by značná část už byla v místních nemocnicích po mnoha kilometrovém pochodu přes step v zimě pěšky. Mohli se tam dostat pouze firemními autobusy. A to dává důvod se domnívat, že jim byla poskytnuta doprava podle libosti nebo jednoduše schromážděna a přivezena na náměstí vedením podniků. To znamená, že relí, alespoň není vlastní, ale docela vypočítaná. Druhý. Známé informační struktury se téměř okamžitě spojily do spravodajství. Kazašská kancelář Radio Liberty, notoricky známý běloruský vysílající z Polska síťový kanál Nexta, a řada dalších opět spontánně? Nepravděpodobné. A pak už se sraz vedl úplně stejně, jako se vedou za barevných revolucích. Spěvy, sebeorganizace, táboráky, stále postavení stanu, který podle místní tradice vystřídala jurta, jídlo, příprava, prý schromáždění lidí protestujících proti plynu, zásobování vodou, vytvoření rady aksakalů. Na náměstích byli přivedeni místní policisté, kteří činili pokání za spolupráci s režimem, létající brigády demonstrantů jako Avtomajdán odřízli, zablokovali auta s policií, národní gardou, zmocnili se samotných policistů a odjeli na náměstí. Na náměstí samotném byl obraz všemocného míru a jednoty proti zlodějské vládě. Pak se ale všechno pokazilo – Tradiční schéma pokojných demonstrantů a agresivní vlády selhalo. Druhý den protestu prezident Tokájev nařídil zmrazení cen plynu na stejné úrovni a odvolal maminovu vládu. Požadavky byly splněny a ke schromáždění již nebyl důvod. Schromáždění se však nerozešlo, ale předložilo nové požadavky, které již byly zcela politické, nikoli ekonomické. V plánech zahraničních organizátorů protestů s přihlednutí k firmám, z nichž byly přivezeni dělníci ropného průmyslu, zřejmě nebylo snížení ceny plynu, ale demolice úřadů Kazachstánu. A teď si vezmeme k ruce parlamentní listy. V nich profesor Krejčí říká, americké atomovky všude v Evropě, co asi udělá Rusko. Slováci pozor. Mimo jiné zmínil, že pokud Slovensko pronajme Spojeným státům své dvě letiště, tak nebude mít žádné záruky, že na nich američané nebudou mít jaderné zbraně pro letadla. A také vysvětlil, proč američané odstupovali od smluv s Ruskem, které pocházely ještě z dob Sovětského svazu. Má vzkaz pro nové ministry a také pro novináře, kteří šíří hysterii. Podle Oskara Krejčího se rozpadl systém důvěry, pokud jde o strategické zbraně, systém kontroly zbrojení. Upozornil, že mimo česká média proběhlo prohlášení pěti jaderných mocností členů Rady bezpečnosti OSN. V něm se mocnosti přihlásili k tomu, že je potřeba zabránit vzniku jaderné války a také zabránit vzniku závodů ve zbrojení. Profesor Krejčí to považuje za první krok k obnově kontroly jaderného zbrojení. Dokonce se v něm mluví o jaderném odzbrojení. Uvedl, že po vítězství ve studené válce začaly Spojené státy postupně vypovídat dohody o těchto zbraních, které byly uzavřeny se Sovětským svazem a Rusko je převzalo. Například smlouva o omezení systému protiraketové obrany pak smlouva o likvidaci raket krátkého a středního doletu, a i smlouvu o otevřeném nebi. Je tedy rád, že se v prohlášení mocnosti odvolávají na smlouvu o nešíření jaderných zbraní, která je při nejdůležitější v systému kontroly. Ovšem problémem této smlouvy, dle Kejčího, je, že neřeší umistování jaderných zbraní na území nejaderných států. V zahraničí mají jaderné zbraně umístěny Spojené státy. 150 jaderných náloží je umístěno v Turecku, v Itálii, ve Spolkové republice Německo, v Belgii a Nizozemsku. Uvádí s tím, že jaké nálože jsou na střelách se dá modifikovat, tedy mohou mít ničivou sílu až 400 kilotun TNT. Při této příležitosti mluvil o Slovensku. Pokud Američanům pronajmou dvě letiště, kdo jim zaručí, že tam Američané nebudou skladovat nebo že ho nepoužijí pro transit jaderných náloží? Protože ty nálože, o kterých jsem mluvil, to jsou bomby k letadlům. A vy nevíte, jestli to zavěsí pod bitevník nebo pod strategický bombardér? Položil otázku. Dal Američanům zapravdu, že smlouvy o jaderných zbraních zastarávaly a neměly kýžený účinek, ale namítl, že pokud smlouva zastarává, měla by se nahradit novou nejí jen vypovědět. Má za to, že Američané nepočítali s tím, že by je Rusko mohlo v oblasti strategických zbraní dohnat a v některých oblastech i předehnat, proto dle něho smlouvy vypověděli. Například smlouvu o omezení systému protiraketové obrany vypověděli v roce 2001, Rusko srovnalo krok v roce 2014. U smlouvy o střelách krátkého a středního doletu připomenul, že Spojené státy mají rozmístěny rakety po světě, tudíž raketami krátkého a středního doletu mohou zasáhnout důležité území Ruska nebo Číny, zatímco Rusko nebo Čína takovými raketami umístěnými na svém území USA zasáhnout nemohou. Říkal jsem si, že by stál za to připomenout zvláště současným novým ministrům a novinářům, kteří pěstují proti ruskou historii dvě věci. Zaprvé ta rovnováha mezi Spojenými státy a Ruskem je dnes tak jednoznačná, že vynucuje použití strategických zbraní, aniž by ten útočník nespáchal se ve vraždu. Řekl dále Oskar Krejčí. Jako druhý bod uvedl, že jsou zde představy, že je možné vyhrát konvenční válku s Ruskem. Na grafu poukázal na to, že dalších 11 států utrácí na armádu, zbraně a vojenství obecně méně než spojené státy dohromady. Čísla jsou za rok 2020. Rusko je někde na třetím místě a je dlužno říci, že jeho výdaje jsou dramaticky vyšší. Spojené státy vydávají 39 všech světových vojenských výdajů, zatímco Ruská federace 3,1 Byla za Čínou, byla za Indií, uvedl. Dále uvedl, že podíl u Velké Británie je 2,9 Francie a Německo 2,7 Tedy už jen dva evropské státy pohromadě dávají na zbrojení více než Ruská federace. Evropské státy NATO dohromady pak dalece přesahují veškerý vojenský rozpočet Ruska. Já to říkám proto, protože je potřeba se zbavit těch hysterických výkřiků, že se Rusko řítí na západ. Nemá na to ekonomické výdaje připraveny, vysvětlil. Armádu má Rusko prý mimořádně kvalitní. Když Rusko zasahovalo na území Gruzie, tak válka sice trvala jen asi tři dny, ale rusové ji prý vyhodnotili jako krajně neúspěšnou, protože ztráty se jevily ve srovnání s cílovými výsledky nepřijatelné. I jako špatná byla vyhodnocena i technická a organizační výbava ruské armády, tudíž začala modernizace, která se pak dle Krejčího ukázala jako úspěšná například při působení v Sýrii. Kdo se díval na tu operaci v Kazachstánu, kterou provedla ruská armáda v době vlastních Vánoc, a rozhodnutí muselo padnout v podstatě během jednoho dne, aby se jednotky připravily. Tak ta operace ukázala, že velitelské kádry i odhodlání prostého vojáka je na mnohem vyšší úrovni, než si namlouvají příslušníci armád NATO. Přidal aktuálnější příklad. Doplnil, že ruský prostor, geopolitické jádro státu je otevřené z geografického hlediska. A když vám na těch geopolitických osách najednou začnou američané budovat své základny, které navíc mají strategický charakter, v Polsku a Bulharsku třeba, jaderné zbraně v Německu, v Itálii, v Turecku, tak jak se můžou cítit rusové bezpečně? Nechci se jí zastávat, ale jediná rozumná odpověď v této situaci je také dozbrojit a vytvořit silovou rovnováhu. Vysvětloval ruský pohled. Jednání mezi Spojenými státy a Ruskem proto považuje za důležité. Ty dva, když se pohádají, tak ten malej to odnese. Ukrajinci, Slováci, Češi. Oni budou opatrní, maximálně opatrní, aby se nedostali do fáze kubánské raketové krize. Řekl s tím, že pak by se jednalo o válku v zastoupení. Potěšná spán Bůh, to nejde, tomu je třeba zabránit. Míní profesor s tím, že je třeba bránit se hysterii ze západních médií, jež vytváří masové emoce, které brání politickému rozhodování. Rýpl si, že se i zelení ve formě pirátů transformovali a hájí americké jaderné zbraně. A místo propuštění Juliana Assange řeší Tajvan. A nyní zabrousíme do skryté pravdy a podíváme se na to, co nám chce říct Petr Pokorný. Protesty proti COVID-fašismu? Nepřirovnávejte nás k Francii, Belgii či Rakousku a dalším. Ano, ve Vídni či jinde jsou 40 až 100 tisícové pochody běžné, u nás ne. My to řešíme jinak, nebo snad 200 tisíc lidí na letné srazilo Babiše a Šilerovou na kolena? Ne. A víte proč? Protože Češi na nespravedlnost jdou mazaně. Janžiška Strocnova neporazil Zikmunda množstvím a silou, ale mazaností. A znáte datum? 8. ledna 1422 porazil Janžiška Zikmundovu křižáckou výpravu. Celková obrovská síla Zikmundova vojska činila podle dobových odhadů kolem 60 tisíc mužů, jízdních i pěších. Jan Žižka věděl, že v obklíčení nemá šanci, mohutné vojsko by ho rozdrtilo. Žižka u Kutné hory prorazil slabé místo a zdánlivě strachy uprchl. Zikmund slavil a smál se naší zbabělosti. Nepochopil. Jan Žižka se 6. ledna vrátil a rozdotil Zikmunda s jeho vojsky a ten potupně 8. ledna 1422 uprchl. České království zůstalo svobodné. Další datum 8. ledna 1945. Hrdina generál Ludvík Svoboda v čele osvobození Československa. Zoufalý Petn, americký generál, prosí dopisem Vincna Churchilla Sovětský svaz, tedy Stalina, o pomoc. Petnův rychlý postup se na podzim zastavil hlavně kvůli nedostatku paliva a zásob na linii Nans, mec která byla dobře bráněná Němci. Město Mec padlo až 22. listopadu 1944. Po zdlouhavých bojích, během kterých utrpěly americké jednotky těžké ztráty, Stalin dal příkaz k ofenzívě a odpověděl Churchillovi. Vydal jsem rozkaz k zahájení vyselsko-oderské operace. Mohutné armády několika frontů se 12. ledna 1945 dali do pohybu. A ten tah byl pro německé nacisty děsivý, Zatímco jedna část rudé armády i s Ludvíkem Svobodou začala osvobozovat Československo, další část krvácející armády z posledních sil zavelela směr Berlín. Churchill odpovídá. Osobní a přísně tajná zpráva maršálu Stalinovi je datována 8. ledna 1945. Jsem vám nesmírně vděčen za vaši vzrušující zprávu – Zaslal jsem mi generálu Eisenhowerovi jen pro jeho osobní informaci. Nech je váš ušlechtilý podnik doprovázen zdarem. Další hrdina, mistr Jan Hus, nepřežil, ale zapálil pochodeň o zlu v církvi, ač byl osamocen, zatímco 200 tisíc lidí neporazilo ani babiše, protože je nespojovala myšlenka, ale nespokojenost. Jedni nadávali na babiše, druzí na kalouska, Třetí na to, čtvrtí na ono a polovina se šla zvědavě podívat. To není přesvědčivé. Ale dnes? Dnes se opět zvedá soustředěná vlna odporu. Stohlavá saň je učitelná. Nikým nevolená část Bruselu jako jourová s šílenými penězi za nepráci. Stále stejná parta babišů, fialů, pekarových a dalších nicot, které spojuje ochrana zvenčí a lokajství krachnosti, lži, podvody a manipulace. Proti dvoustem tisícům protestujících zahraničí vyrazí obrovská armáda policejní, hoří auta a padají tvrdé testy. Výsledek? Nula. Hitler Čechy nenáviděl, protože neuměl čelit mazanosti stejně jako bežně v Sovětském svazu. Oba se nebáli, že bychom je vojensky zlikvidovali, asi by se dokonce třískali smíchy, ale měli obavy z našeho temného zavrčení, který s humorem a ironií rozdeptával jejich mašinéry jako písek v soukolí. Myšlenky, které se nedají rozstřílet, myšlenky, které nezastavila cenzura tenkrát za bolševické totality a ani dnes my v tom patříme k nejlepším na světě. Nyní nastal čas říct si dost a podzemní hnutí sílí. Opět křižáci kolem nás krouží, vyhrožují, napětí stoupá, zvyšuje se tlak. Represe nepomáhají a naopak bezejmené skupiny stále více vytvářejí temný odpor hněvu, který nelze uchopit. 500 lidí na náměstích je víc než 50 tisíc lidí v Rakousku. My to umíme. Proto se vůdci snaží rozdratit naše přirozené prostředí. Hospody a restaurace, kde se předávaly myšlenky z očí do očí. I křižáci zuřili, že naši Vladikové a Zemanové víc vládnou zlatavým mokem než mečem a přesto nás neporazí. A přesně toto začíná. Propojení na všechny strany z Čech. Odpor, který se koordinovaně bude šířit Evropou. To se zastavit nedá. Musí se odříznout Brusel od všech zločinných machinací a finančních operací, kde nás okrade o peníze a pak nám je milosti vědá. Pokud jsme hodní, nakoupí vakcíny, nesmíme znát smlouvy, ale zaplatíme je my, aniž máme záruky. Nakoupí drahý plyn ve Spojených státech, ale platíme to my, občané. Brusel nás vydírá, vyhrožuje nám a my se máme plazit a děkovat je třeba odříznout Jourovou a další od peněz, sebrat jim jejich záhadné doživotní renty a vrátit je lidu. Nastal čas. Orwell 1984 vypustil Džina a Češi tajemně zaveleli k útoku. V malých skupinách, ale na mnoha frontách. Bojujeme proti lži a ztrátě svobod za svoje děti, za zločiny na našich svobodách a zdraví. Dnes opět křižáci v Bruselu nepochopili, že moc má lid a nikoli totalitní vůdce. Už nás nezastaví, i když naše vojsko mohutné není jako tenkrát. Stejně i později. Češi, moravané a slezané jsou jeden svazek, který se nezlomí, i když vypadá z Baběle. V prvních zprávách mají historické okénko. V tom včerejším si připomínají v těchto dnech výročí našeho známého spisovatele Karla Čapka. Tak jen krátce. Otázka zní, co nám k jeho osobě můžete říci, pane Zbořile? O Karlu Čapkovi se nedá říci, že by stál za všech možných režimů mimo centrum pozornosti obyvatel Československa a České republiky. Jen krátkou dobu ho komunisté považovali za božovazního spisovatele. Bylo to jenom několik let, ale dlouhá léta podporovali Čapkovu společnost, jejímž dlouholetým předsedou byl otec Tomáše Halíka. Byla silně orientovaná na jakýsi český nacionalismus, ale chápaný vždycky v kontextu mezinárodním. Snad to bylo dáno místem narození obou bratří, Tou blízkostí setkávání se česky mluvícího obyvatelstva s německy mluvícím obyvatelstvem Československé republiky v těch oblastech, které byly součástí postaletí, součástí Českého království, ale které postrácela dnes uctívaná Marie Terezie v prusko-rakouských válkách. Samozřejmě se dá říci, že málo kdo nezná tvorbu Karla Čapka a i když ten rozsah a tu píli, kterou věnoval své novinářské činnosti a prozaické činnosti neumíme, anebo si už málo pamatujeme, tak přeci jenom přežívají určité vzpomínky na divadelní hry, které bývají znovu a znovu aktuální. Kdysi se vzpomínalo na válku smoky – Později Pavlem Kohoutem upravil prózu do divadelního představení, které se považovalo za jakousi symboliku nástupu německého nacionalismu. Dnes se ale najednou ukazuje, že mloci nebyli jenom ideologicky nebo rasově podobní nějaké etnické skupině, ale že šlo o vítězství nebo že se jedná o válku mloků, kteří jsou vypěstováni člověkem a vzbouří se proti němu. Od lidských bytostí se naučí všem špatnostem a nakonec se rozhodnou, že lidské dílo zničí. V kohoutově interpretaci, že lidé mohou zničit sami sebe. V dnešních zlostných dnech je ale mnohem zajímavější pověstná, antivojenská, antidiktátorská a antiválečnická bílá nemoc, která více než matka by mohla přitahovat větší pozornost. Více než ostatní sociálně kritické divadelní hry. Nemluvím ani o RUR, ale zejména o Bílé nemoci, protože ta se týká společnosti podobně jako dnes rozdělené. Jako bychom i dnes byli válečníky a lidmi míru milovnými, které Bílá nemoc dokázala nejen spojit, ale i rozdělit. A snad by stálo za to zamyslet se nad posláním Bílé nemoci v dnešní nepřátelsky rozděleném světě. Rozděleném nenávistí, kde dobro a zlo někdy dokonce téměř splývají. Jak o tom psal a mluvil Karel Čapek: Z pokecu 24 je následující: Hrozba pro naše školství, pilně pracující gazdík. Autorem je Lubomír Mann. Máme, jak známo, nového ministra školství. Jde o Petra Gazdíka, politika stanu, někdejšího učitele na základní škole v Bánově, později starostu obce Suchálos na Uherskohradištku a ještě později poslance politické strany stanu. Všichni ho z jeho vystoupení na televizní obrazovce známe a nejvíc nás asi zaujala jeho nejistota a plachost, jich si je jejich nositel dobře vědom, a ve snaze svůj, tento svůj handicap vymazávat a dělat na veřejnost dojem muže rozhodného a schopného, nasazuje do svého jednání i řeči, co si jako neustálou rozdurděnost a podrážděnost. V tom je nápadná podobnost s novým ministrem financí Stanurou, které ovšem nejpůvodnějším dojem jeho nejistoty nezmenšují, ale spíše ji ještě víc a plastičtěji zdůrazňují. Následující otázka se nabízí sama sebou. Je gazdíkova nejistota opodstatněná? Čili má základ v jeho uvědomění si skutečnosti, že se pod vlivem nepřirozených politických okolností ocitl tak vysoko, kde je, a kde by podle svých schopností nikdy a za žádných okolností neměl být, a nebo je jeho podcenění sama sebe jeho omylem, protože on je člověk schopný pro úřad do něhož právě nastoupil a plně způsobilý. Myslím, že na tuto otázku není ani třeba odpovídat, protože odpověď nabízí skutečnost, že za celou dobu Gazdíkova působení v politice od roku 2009 do roku 2022 od něj ještě nikdo neslyšel nic rozumného, či lidsky srozumitelného, což lze považovat za skutečný výkon. A z jeho činů uvízlo v paměti mnohých snad jen to, jaký protiruský skandál, mířící téměř až k našemu vypovězení války Rusku, dokázal tento muž vyvolat, když letištní personál moskevského letiště Šeremetěvo zcela oprávněně na palubě se nacházelo víc lidí, než jak bylo uvedeno na celní soupisce, na pět hodin zdržel odlet českého speciálu s českou delegací vedenou právě pojednávaným gazdíkem do Ulianovska. Dnes už má ovšem gazdík před sebou výzvy daleko znešenější a vrtošiví novináři se jej tedy ptají, jaké pedagogické směry a postupy hodlá ve své práci ministra prosazovat a minister odpovídá tak, jak by asi odpověděl každý, kdo si takovou otázku sám nikdy nepoložil. A když tedy náhle padne nezbývá mu nic jiného, než odpovědět na ní takzvaně zvoleje. Hodlá prý o to, aby se vyučovaná teorie bratřila více z praxí a dále se prý bude snažit, aby příští podoba maturit vydržela aspoň deset dalších let. Nuže uvidíme. Ale tak, jak už ministra a jeho názory známe, víme určitě jen jedno – naše školství a tím i budoucí vzdělanost národa bude před ještě hrozivějšími otřesy a kalamitami, než je současná inkluze, tím zabezpečenější, čím zahálčivěji a bez vlastních nápadů a iniciativy bude ve svém novém úřadě působit čerstvý minister Petr Gazdík. A já už jen dodám, jak praví stará pravda, Největším nebezpečím je pilný blbec. Dnes poprvé máme v monitoru krajské listy a komentář Štěpána Chába. Kdy konkrétně jsme si odhlasovali přechod na monarchii? Teroristická vláda Petra Fialy se chopila kormidla a zavelela směr západ. Na oběti nehleďme, siroty nelitujme, my vládneme, my můžeme všechno. Očekával jsem tak nějak ve skrytu duše, že přijde skutečně slušná politika. A ono nic. Slibovali, nesplnili. Ještě nemají ani důvěru sněmovny a už je chytli velkopanské maníry. Zaskočme si k panu poslanci Farskému ze stanu. Ten je vždy korektní, ač si myslí své, ten chyby nedělá ten fialově vládě dělat o studu nebude. Tak ne. I pan Farský se utrhl ze řetězu a ukazuje podaným, zač je toho nová vláda. Oznámil totiž, že byl se svým projektem přijat a podpořen na půlroční stáž do Spojených států. Wow. Gratulky, pane bývalý poslanče. Jedete si splnit svůj sen? Dostat se dál? To je moc pěkné. Jenže pan Farský jede jen na půl roku a zpátky by rád naskočil do rozjetého vlaku. A tak se svého poslaneckého mandátu nevzdá. Bude dál poslancem, ač nebude vykonávat práci poslance. Velmi šlechetně oznámil, že nebude krkna a svůj poslanecký plat nebude rozhazovat po Spojených státech, ale nechá jej chodit do neziskovek. První na řadě je na trochu zvláštní ideologii postavený člověk v tísni, který dělá tolik, tolik krásných věcí, prospěšných, důležitých, a vedle nich pár skutečně škaredých a šredných, které by dělat neměl. To je dobře, že pan Farský myslí na naše dobro a plat přenechá neziskovce. A protože poslanci by měli jít příkladem, Představil jsem si, jak přicházím za svou šéfredaktorkou a oznamuji jí, že na půl roku zmizím na Aljašku studovat tamní flóru a faunu a že to rozhodně zaručí budoucí rozvoj redakce, protože tolik článků o lišejníku by prostě nikde a nikdy nesehnala. S jakou radostí by mě vyslala vstříc poznání? Plat by mohla posílat na velryby. Jo, nemohla. Já bych žádný plat neměl, protože bych nepracoval. No počkat, Pan Farský to tak má. Bere plat, nepracuje, místo toho si tady dá po Americe a dělá kariéru. A až se vrátí, tak ho uvítají s ovacemi. A co Pepa z kolenky? Den je u pásu, třídí tam šrouby a vlastní myšlenky a tu ho napadne, hele, pan Farský můj idol, ve volbách se mu to hodil, dokonce se ho proti pirátům vykříškoval. Odjel si studovat v Orvaně do Spojených států, práce mu zůstala, neziskovky mu budou vysílat další existenci plátky růží, protože jim přeposlal svůj plat za práci, kterou nedělal. To já se zařídím podle něho. Jak na to bude koukat vedoucí na směně? Poplácá Pepu po rameni a řekne mu: Jozef, ukaž to za nás celému světu, my tu pětiletku schválíme za tebe, místo i plat ti podržíme. Řekne mu to. Tak, pane Farský, řekne mu to vedoucí na směně. Pepa Skolbenky má mít před zákonem stejnou pozici jako monarcha Farský. Ale když on je poslanec a ještě zvládní bandy monarchistů, to je jiná. Prostě jsme rovni, jasně, ale někteří jsou rovnější, to víme už od Orwella. A on to měl promyšlené, dobře promyšlené. Dobrá, já i Pepa Skolbenky jsme hrdinové ze soukromého sektoru poslanec Farský žije z veřejného sektoru. Co s tím? Aha. A co takhle, pane Farský, kdyby s podobnou vyčúraností přišla nějaká upachtěná, státem placená šedá myš z úřadu práce, které jste teď nepřidali na jejím mizerném platu? Co kdyby řekla, tak já jedu, mějte se tu a za půl roku přijedu, plat mi držte místo taky. Jaká by byla odpověď? Ne, Chápu, na ty dole musí být přísnost, jinak by se tu jako opice houpali na stromech, v parcích, jak viděl ve své hrůzné vizi švejk. Ti nahoře, to je jiná. Pane Farský, tak co? Je to rovnost před zákonem? Je to rovnost? Jo, vy jste slíbil, že na důležitá hlasování z Ameriky přifáráte ta ekologická stopa, až mě jí má environmentální žal, pane Farský. Jenže poslanec tu není jen o toho, aby zajel do sněmovny jednou za měsíc zvednout pacičku. On má dřepět ve výborech, reváce za občana a být občanovi k dispozici. A jo, vy si to pak odmakáte, až se vrátíte. No nepovídejte. Stejně jako šedá myška z úřadovny a Pepík z kolbenky. Žijeme v turbulentní době, která si žádá turbulentních výkonů svých zákonodárců. Nikoliv zákonodárců, kteří budou trajdat po světě a zvyšovat tak u některých environmentální žal. Pane Farský, dokážete si představit to tolerantní ticho, kdyby před čtyřmi lety, když vyhrálo Babišovo Ano, oznámil Jaroslav Faltínek, že jede na stáž do čínského Vuchanu a že je to v pohodě, protože plat brát nebude, to on ne, on ho pošle na fond česko-čínského přátelství. Pane Farský, tiše byste přihlížel a když už byste se k tomu vyjádřil, tak jen plný lásky a pochopení k Valtínkově potřebě si vylepšit kádrový posudek. Nebo byste věren své ukřičené existenci stál před prvními kamerami a ječel spolu s Rakušanem a Pekarovou, že je to nepřípustné? Co pane poslanče pokryteckého stanu? V rozhovoru pro i dnes poslanec Farský na otázku, zda přemýšlel o rezignaci, odpověděl: Ve chvíli, kdybych rezignoval, tak zklamu primárně své voliče. Chápu, že bych tím potěšil voliče jiných stran. To není výlet, to je vědecká stáž, která se, doufám, promítne do politiky České republiky. Jenže takhle to, pane Farský, nefunguje. Ne ve veřejné funkci kde jste z zdaní celé populace České republiky, nikoli jen zdaní vašich voličů, ale zdaní všech. Pro všechny, ať vás zvolili nebo ne, jste se upsal výsledkem voleb i svou kandidaturou. A volby vás i díky propadnutí milionu hlasů nevyslali na vědeckou stáž pro váš soukromý kádrový růst, ale na práci zákonodárce. A že byste rezignací potěšil voliče jiných stran. Čím? Na vaše místo by nastoupil náhradní poslanec či poslankyně ze stan, který skončil před bránami sněmovny, protože vás, vejlubků ze stanu, už tam bylo moc. Kdo by byl potěšen? Tak leda váš nástupce, ostatním by to bylo jedno. A že půjde váš nezasloužený plat, pane poslanče Farský, na účet člověka v tísni? Člověče zlatej, já bych člověku v tísni nedal ani prochozené kecky na tož peníze. Ale vy budete dávat mé peníze, které mi ukradnete. Co jiného to je než krádež, když budete brát plat, ale pracovat nebudete, přičemž na plat půjdou peníze z daní, které platíme my všichni. Člověku v tísni s hřejivým pocitem ve svém sedíčku, že pomáháte potřebným. Ale vždyť vy ty potřebné budete okrádat nepracuje, bere plat. Nepracuje, neodvádí hodnoty, bere plat. Nepracuje, bere plat. Já to pro jistotu zopakoval, aby to vyznělo patřičně naléhavě. Nepracuje, bere plat. Nepracuje, bere plat, na který se sezbíráme my, daňoví poplatníci, z nich drtivá většina vás, pane Farský, nevolila a nemá pocit, že by se měla utopit v lásce k ideologicky pochroumanému člověku v tísně. A co šedá myška z úřadovny podfinancovaných úřadů práce? Já vím, co si v skrytu myslíte. Ta je blbá. Na takové hurá projekty v USA nemá hlavu ani peníze, ta studijní volno nepotřebuje. Jediné, co potřebuje, je zapřáhnout a dřít do úmoru. Že jo, pane Farský, že je to tak? Přesně to si o nich myslíte. O těch dole. Přiznejte si to. Protože pokud to pokrytecky nepřiznáte a odjedete, Nabouráváte celý společenský systém. A to vy si, pane Farský, jako zákonodárce, nikoli monarcha, dovolit prostě nemůžete, nesmíte. Takže hezky chodit přespíchačky vaší služby veřejnosti ve formě legislativce a koníčkům se věnovat ve svém volném čase. A pokud se vám to nelíbí, tak alou složit mandát. Jiná cesta není jinak rozložíte systém. A já osobně se půjdu houpat na strom do parku, nahatý, protože systém přestane fungovat, bude napaden parazitem. Na poslední příspěvek dnešního monitoru se podíváme na Novou republiku. Tam Ivan David reaguje na Cyrila Svobodu. Unijní společně znamená diktát nic hezkého. O víkendu parlamentní listy přinesly rozhovor s bývalým ministrem zahraničí Cyrilem Svobodou o Evropské unii a současném dění ve světě. Svoboda jako největší současný problém unie označil nekompetentnost současných euroelit, které kazí původně celkem smysluplný projekt. Na jeho slova nyní reaguje Ivan David, bývalý ministr zdravotnictví a europoslanec za SPD. Proč se zabývat rozhovorem Cyrila Svobody pro parlamentní listy? Není to proto, že by jeho odpovědi byly mimořádně chytré nebo hloupé, nebo proto, že se jeho osobnosti pro její váhu nelze vyhnout, ale proto, že rozhovor se mi jeví jako velmi inspirativní, nutící k zamyšlení. Cyril Svoboda zdůrazňuje, že se globální problémy musí řešit společně. To je jistě pravda, alespoň pokud je vůle ke společnému cíli, společnému řešení. Jenže teze o společném řešení globálních problémů je oblíbené zaklínadlo politiků podporujících směřování Evropské unie k unitárnímu státu. Co znamená společně? Stačí společné směřování ke svobodě dohodnutého řešení nebo může jít o bezvýhradné podvolení se diktátu silnějších? Slovo společně má pozitivní konotaci, jenže má opravdu větší cenu než svobodně, tedy za respektování odlišných zájmů, názorů a potřeb. S tím by asi souhlasil jen člověk z duší diktátora nebo vyznavač povinné kázně a respektování autority, byť její moc nebyla nabita svobodnou volbou. Jenže eurounijní společně má právě takový charakter diktátu. Například nedávno schválené noty pod příznačným názvem Společná zemědělská politika není výsledkem dobrovolného připojení návrhu na základě vzájemné výhodnosti, ale povinností konat podle pravidel výhodných pro držitele moci. Společná v tomto případě znamená diskriminační podmínky pro slabší země východní Evropy. Znamená to nejen nižší platby na hektar, ale také i naučenou bezmocnost vůči západním dumpingovým cenám a dovozům podřadných produktů nebo společné v uvozovkách společné snížení pesticidů ve všech zemích o 50 To znamená, že až osminásobné rozdíly mezi zeměmi budou pokračovat. Společně znamená rezignovat na potravinovou soběstačnost a smířit se s jejím dalším poklesem. Společné řešení globálních problémů znamená také podřízení menších zemí v otázkách společné zahraniční a obrané politiky. Pro snažší dosažení společné vůle se proto navrhuje zrušení zásady konsenzu a její nahrazení diktátem kvalifikované většiny. Zájmy menších zemí budou už zcela lhostejné. Poražení budou mít nulovou vyjednávací pozici. Společné znamená také zasahování do vnitřních uspořádání států, ignorující jejich zájmy, tradici a kulturu s odvoláním na gumově definované evropské hodnoty a měření dvojím metrem. Aby se společné řešení dařilo, navrhují unijní radikálové trestat za neloajalitu. Českem bezvoleb nominovaná, ale Česku rozhodně nesloužící komisařka Věra Jourová a většina politických frakcí Europarlamentu žádá tresty pro státy neochotné k úplnému podrobení. To je případ Polska a Maďarska a nedávno také Slovinska bez ohledu na jeho aktuální předsednictví. Má to zatím drobnou vadu. Evropská unie není smluvní stranou smlouvy o Evropské unii. Společně znamená v Evropské unii skoro vždy potlačení zájmů menších států být s nadšeným souhlasem globalizační opozice v nich. Společně naopak neznamená ve společném zájmu. Úředník má alibi. Souhlasím s deklarací Cyrila Svobody. V zahraniční politice by byl ideální cestou řád založený na respektu a hledání kompromisů ale není to pokrytectví, když víme, jak to je a bude ve skutečnosti. Čí zájmy budou muset být respektovány a kdo bude muset přistoupit na kompromis, tedy ustoupit. Měl jsem příležitost se Cyrila Svobody zeptat, proč jako minister zahraničních věcí za Českou republiku před americkou invazí prohlásil, že v Iráku byla zjištěna přítomnost chemických zbraní. Řekl mi, že neměl jinou možnost, Protože takovou zprávu obdržel od tajných služeb. Má být minister úředníkem v rukách tajných služeb navázaných na cizí zájmy? Byla to lež, ale úředník má alibi, byl uveden v omyl, podveden. Jak je to tedy s vrběticemi a dalšími případy? Máme se společně nechat zatáhnout do zničující války na základě podvodů a cizích zájmů? Cyril Svoboda uvádí jako dobrý příklad společné řešení globálního problému unijní řešení pandemie. Ano, to bylo řešeno společně. Jen tak nějak bez nás a za našimi zády. Smlouvy s farmaceutickými firmami jsou pro nás stále začerněné. Že jde o gigantickou korupci, na to si lze vsadit. Jako další příklad společného řešení uvádí nelegální migraci ale víme, že ji německá kancelářka za nás za všechny vítala a později EU společně rezignovala na kontrolu dovozu migrantů ve spolupráci neziskovek a převaděčských gengů. Společně platíme výpalné Turecku, ale společně vyhlašujeme sankce na Bělorusko. Europoslanci téměř společně schvalují a pak zamlčují, že je naplánována legalizace další migrace, a tím společně řešen problém stárnutí Evropy a nedostatku inženýrů. Důsledky poneseme společně zbraní proti společné vůli a při vědomí, jak to dopadá v islamizovaných zemích. Cyril Svoboda má pravdu, že sázet pouze na individuální obranu či strategii jednotlivých států je chyba. Ano, je to chyba srovnatelně velká, jako sázet na dobrou vůli velmocí a bývalých koloniálních mocností respektovat naše zájmy. Úředníkům se dobře vládne, když mají noty od protektora. Jsou rozumní a proto ochotní přijmout ideologii od autority. Lhostejno, zda aktuálně západní, východní, levicovou nebo pravicovou, s plnými nebo zjevně zhoubnými cíly. Ne všem občanům se ale v protektorátu dobře daří. Cyril Svoboda vidí problém a není sám v tom, že státy delegují do klíčových pozic v Evropě politiky druhé až třetí kategorie. Jenže k dosažení plánovaných cílů to přece stačí. Na co myslitele? Podle Svobody Evropská unie nemá vizionáře nebo lídra, který by si věděl rady a říkal, jakým směrem má Evropa jít. Ano. Snaživí úředníci podrobující se zhoubným nápadům vedou země Evropské unie k úpadku. Ale na jakém místě by vizionář musel být, jak by se na něj dostal, aby osud národů odvrátil od hrozícího konce? Není to spíše tak, že v případě Evropské unie společně neznamená po dobrovolné schodě k všestrannému prospěchu – ale bezpodmínečné podrobení, když společná pravidla jsou vnucována jako nadřazená národním zájmům a odchod brzdí gigantická korupce a rostoucím společným zadlužením. Cyril Svoboda přeje Petru Fialovi, aby to zvládli. Jenže přání úspěchu politikům druhé až třetí kategorie a nedobré vůle zemi nepomůže. Svoboda si myslí, že na to má po neúspěších udělat skutečnou sebereflexi, jenže jsme svědky perpetuace jejich selhání jako důkazu neschopnosti a neochoty se poučit, pokud jsou tedy obranou aliancí. Pravidelně v Evropském parlamentu pozorují sdílený pocit evropské morální a kulturní nadřazenosti – Poslanci nejen z bývalých koloniálních mocností cítí právo i povinnost radit, regulovat a trestat zbytek světa. Nechápou, že je to neadekvátní, trapné a směšné. Hrozí pěstičkou Číně a Rusku a čekají pochvalu spoza velké louže. Evropská unie mocností není a nebude. Cyril Svoboda prohlašuje, že Evropská unie nepotřebuje reformu institucí, Jenže dosažené výsledky nejsou náhodné a budou se prohlubovat. Osud organismu je dán jeho genetickým kódem a nároky prostředí. Prostředí dnešního světa je náročné a Evropská unie má příliš mnoho letálních genů. Nápady a vůle vizionářů na tom nic nezmění. Nechce drobnou úpravu jízdního řádu, ale rozumné svobodné směřování. Raději co nejvíce samostatné a svobodné, jak to jenom jde. A jsme na konci. Na závěr chci připomenout, že monitor tu není primárně proto, aby se choval jako spravodajský pořad a tudíž přinášel horké zprávy o tom, jestli vláda pětikolky dostala důvěru nebo ne. Monitor je tu od toho, aby přinášel názory a komentáře z mediálního prostředí, zejména pak mimo mainstream. Přičemž k situaci, která nastala obrazně řečeno právě teď nebo před chvílí, má nepatrné spoždění už jen proto, že to vyžaduje určitý čas, aby ten, který komentář či názor měl hlavu a patu. Od toho, abyste dostávali čerstvé zprávy, jsou úplně jiné pořady, než je monitor, a navíc ta hodina, pro něj určená, také není nafukovací. To je jen malé vysvětlení pro ty, kteří mi napsali, že v noci se něco stalo a v monitoru o tom nic není. Ale abych uspokojil i ty, kteří chtějí něco aktuálního, tak je to zahradníkův, respektive floristů v pohled do včerejší, respektive dnešní noční sněmovny. Jak známo, fialky jsou velice pěkné květinky. Dokonce se dostaly i do písníček. Což takhle Červená modrá fiala, kde si je má milá trhala, kde si je má milá trhala. Trhala jsem je na louce, zabolelo mě mé srdce, zabolelo mě mé srdce. Mě zase zabolelo srdce, když jsem ve sněmovně viděl fialu, tedy nikoli tu fialu, ale toho fialu. A abyste věděli, jaký je to nebetičný rozdíl, tak si představte toho fialu vedle, ale to už uslyšíte ze závěrečné písničky. Tímto se s vámi od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia až do pondělí loučí Ivan Votava. Naschledanou.